Jdem dovnitř. Natočte to prosím ještě jednou, to řekněte. Jste paní Peterková, takže jsem kde? Na černý listině. Jana Peterková. Na černý listině, co jsem udělala u Univerzitě Karlově. Co jsem udělala u Univerzitě Karlově? To jste neviděli, kolik lidí v ulicích za mě bojuje? Vidíte to, lidičku? Vidíte, co to znamená? Mě tady zruší tiskovou konferenci, protože během 10 minut, co se představím, je tady z nejvyšších pater vlády zákaz, že jsem na černé listině. Tomu říkáte demokracie, když žijeme v protektorátu Čechy a Moravy. Už to konečně pochopte. Tohle jde okamžitě k nejvyššímu soudu a na OSN, protože už nejsme Česko, jsme protektorát Čechy a Morava pod správou Bruselu a USA. Vítejte v realitě Matrix. Červená pilulka, Jana Peterková. Jsem už půl hodiny ve Fantově kavárně na hlavním nádraží, kde máme mít tiskovou konferenci a snažím se objednat si kávu. Dobrý den, říkám to už po 18. a Česká obchodní inspekce to má zmonitorováno. Objednala bych si kávu latte. Takže diskriminace pro buď barvu pleti, národnost, nebo mě můžou diskriminovat i za to, že se definuji jako žena, ne 16. pohlaví. Dneska už nevíte, kdy se stanete objektem diskriminace, i třeba jenom proto, že chcete žít jako žena a muž. Dobrý den, objednala bych si kávu latte. Jsem řádný host této restaurace. Mám tady kabelku, mám tady peněženku, mám tady tiskovou konferenci a objednala bych si kávu latte. Mohu si prosím objednat kávu latte? Já žádný rozruch nedělám, já sedím na místě, které není rezervované, na nikoho nekřičím, objednávám si kávu latte. Vy tady tyto nádherné secesní prostory v řádech miliard nemáte pro svoje účely. Vy nejste buckinghamská vévodkyně Kate. Vy nejste dokonce ani královna zesnulá Alžběta, ani princezna z Walesu. Vaší povinností je dodržovat živnostenské oprávnění. Dala bych si kávu latte. Takže jsem diskriminovaná. Proč? Protože jsem aktivistka, která bojuje za lidská práva. A vy jste co? Vy jste robot? Pokud vám vedoucí zakáže dát mi kávu, tak vy budete porušovat živnostenské oprávnění a náplň vaší práce? Takže kdyby vám vaše nadřízená rozhodla pustit cyklon B židům ve sprchách, tak je necháte zabít? Kdyby vaše vedoucí rozhodla, ať si zabodáte 5 dávek vakcíny, tak jste ochotná si je zabodat? Nebo jste svobodný, živý člověk a hosta, který tu už půl hodiny žádá o kávu latte, odmítáte obsloužit? Můžu vás poprosit, mohl byste si objednat kávu? Co? Joaček? Mohl byste si prosím objednat kávu? Já už se půl hodiny pokouším objednat kávu a oni nereagují na můj dotaz, přestože sedím na regulárních místech. Ano, lidičky, vidíte, že sedím na regulárních místech, to jsou ty houpačky u baru, místa jsou tu volná. Přestaňte nám rušit hosty. Poslat mě pryč. Odejděte a dobře, nebudu vás natáčet, chci se jenom zeptat, měli jste rezervaci? Měli jste rezervaci na tento stůl? Ano, měli. Tam. Ano. Ne, vy nemluvte za ně, vy nejste jejich tisková mluvčí. To jsou dospělí své právní lidé. Stát 200 tisíc. Ale takhle mi úplně luší. Já se snažím objednat si kávu latte. Česká obchodní inspekce mi sdělila, že mám stejnou právu na to dostat kávu latte jako jiní hosté. Že hosté nesmí být rozlišováni podle svého politického přesvědčení, barvy, kůže, národnosti, příslušnosti k politickým stranám, že každý host má právo dostat kávu. Takže až mi tato paní vydá kávu, já absolutně nemám důvod tady se kohokoliv na nic ptát. Takže pokud mě diskriminuje, pátá trestní čin. Takže bych poprosila, jestli na ní můžu teda sepsat trestní oznámení. Na nevydání kávy rozhodně zakročovat nebudu. Dobře, ale takže je to diskriminace hostů, takže honobení rasy, národa a příslušnosti. Nevím. Jak nevíte? Já tady věnuju veřejnému pořádku. No dobře, ale ona porušuje zákon.
Podejte trestní oznámení. No ale tak já vám ho chci podat teď k vašim rukám. Můžu si objednat kávu latte? Vy si myslíte, že jste teď vyhrála? A až v rámci umělé inteligence a digitalizace vaši práci nahradí robot a budete sedět doma, jako jste seděla za pandemie, tak myslíte si, že vám uleví pocit, že jste se mi teď smála? Myslíte si, že to pro vás bude nějaká výhra? Myslíte si, že vaše životní problémy, až zruší 70% pracovních míst kvůli umělé inteligenci a robotům a kvůli další pandemii, budete rok sedět s přítelem a pak už i bez přítele doma, že vám nějak uleví to, že jste se smála tomu, že porušujete zákon? Až budete starší, tak pochopíte, že tolerance k porušování zákonů a k tolerance k diktatuře vás bude stát život. Takže objednávám si kávu latte po 91. Až přijdete o práci a budou vám nahrávat kredity jenom za poslušnost, tak mi ještě přijdete poděkovat, pane. Jo, takže všichni odboráři, všichni, kdo demonstrovali před škodou Mladou Boleslav, všechny učitelky, kuchařky, šlavřené školy, to byli všichni blázni. Víte co, kupte fialový Nutellu, a běžte mu líbat čelo. Tady jsou Muchově obrazy, stojí miliony a vy jste si je nekoupila. Vy tady smíte být jenom proto, že vaříte kafe. Takoví lidi jako vy budou jednou, až vás nahradí robota umělý inteligence a já doufám, víte co? Stejně jste nenávistný, teď jste to prozradil. Stejná věc se stane vám. Co přejete jiným, to se vrátí vám. Karma, karma, karma. I wanted to ask you, are you from New York? Are you from New York or just USA, United Kingdom? I am here discriminate because I am white. Vy mě máte podle zákona a České obchodní inspekce dát kávu latte. Ano, teď prokázala, že mě diskriminuje kvůli bílé kůži. Ženu s černou pletí. Ženu s černou pletí obsloužila. Můžu, jsme za 3 minuty dole na služebně. Ano, já jsem jim chtěla dát šanci. Nevyužili. Tak budeme to sepsat? No, nic jiného nám asi nezbyde. My jste hrdá na to, že porušujete zákon? Ano. Vy jste na to hrdá? A co Peťovi Fialovi? Půjdete mu koupit Nutellu a líbat mu na tváři, jak skvěle vede tuto zemi? Že tady všichni tak prosperujou pod jeho vedením? Vy jste asi jeho faninka? No. No? Jo, tak skvělý, milujete Peťu Fialu. Ale že vyvádí bilion ročně z této země, které nejdou do škol a proto za chvíli tady nebudou operace, jak řekli zdravotníci, na profesionální stávce, to vám nevadí? Hey lady, do you see it? I'm very sorry, are you from New York? Oh, a black lady became a cafe. Takže výborně. Žena s černou pletí dostala kávu, žena s bílou pletí nedostane kávu. Protože Peterková je na černé listině. Proč? Pro své přesvědčení. Tohleto je zcela jednoznačná situace a určitě si to asi nemáme nechat líbit. Tak až budou procesy armády Aliance s lidmi, kteří tolerovali tento gestapácký režim, tak vy půjdete první na řadu. Brzo tady očekávajte ČOIKu, Českou obchodní inspekci a také policii. Teď si myslíte, že jste hrdinky, když skáčete šipku do prdele vaší vedoucí. Ve skutečnosti jste jenom kýbl sraček, lidi, kteří si myslí, že drží hubu a krok a až tahle civilizace skončí a nebudou pracovní místa, nebudou operace, nebude zdravotnictví, nebude školství. Vaše děti se budou učit ve školce o 50 pohlavích a nebudou znát svou vlastní identitu. Tak si vzpomenete na tento den a vaše vnoučata se za vás budou stydět.